Městský palác Temple ovládla 31. října tajuplná halloweenská atmosféra. Na děti i dospělé čekala celá řada tvůrčích činností, jako výroba čarodějů, dlabání řep, věštírna a další. Mladší návštěvníky potěšila loutková pohádka Kašpárek chodí pěšky. Ke všemu bylo také spousta lahůdek k zakousnutí. Pojďte se s námi podívat. Poslední říjnový večer se v mnoha zemích nese ve znamení svátku Halloween. Nejinak tomu bylo i v Mladé Boleslavi, kde se halloweenské reje konaly hned na několika místech. Naše záběry zachycují Halloween v městském paláci Temple. Tento anglosaský svátek má své kořeny v prastaré tradici dávných Keltů. Možná i proto obliba Halloweenu v České republice rok od roku stoupá. Jestli se to dá poznat podle návštěvnosti na Temple, to skutečně nevím, ale my máme každý rok zhruba stejnou návštěvnost, takže si myslím, že to je takový tradiční svátek. Už u nás. Noc, která lámala říjen a listopad, nesla název Samhain. Podle keltské víry byl tuto noc předěl mezi světem živých a mrtvých nejmenší ze všech dní v roce. Křesťanský svět si tuto tradici ponechal v uctívání takzvaných dušiček. Je to starý keltský svátek a Keltové už si tímto svátkem připomínali taky své zemřelé a my to děláme v podstatě taky. Takže a navíc ale pro Kelty tímto začínala zima a vlastně rok nový. Pojďme ale zpátky na Temple. Dospělí i dětští návštěvníci tady jako každý rok mohli prožít řadu dobrodružství, které k Halloweenu patří. Tím nejtypičtějším je asi dlabání dýní. K vidění byly ale i další zajímavé atrakce. Letos máme dvě novinky. Na krku mě visí kamenný amulet, takže ten si můžou děti vybrousit, sami ho provrtat a namalovat, takže je to na takovém speciálně udělaném brusu na míru. Takže to je jedna z novinek a dneska úplně má premiéru nová raznice a děti si tam můžou vyrazit Denár Julia Cezara. Program doplňovalo občerstvení a možnost prohlídky stálých expozic. Celý temple je zdarma přístupný a návštěvníci si můžou prohlédnout jak stálou expozici archeologie a historie, tak samozřejmě výstavu fotografií pana Stanislava Pokorného. A kdo by neměl strašidel dost, může se vydat v pátek 9. listopadu na Staroměstské náměstí. Tam se budou konat historicky první slavnosti duchů. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Temple.